Já vás zdravím, dneska je 18.8. a mě vyšla další deska, která se jmenuje Iron Cup Presents Loaded. Je to projekt, který jsme dělali s Party Boyem, Travisem Unilem a Guyem Bennettem 4 roky a jsem hrozně rád, že jsme to dotáhli do konce. Velký poděkování patří i samozřejmě Jamesu, který za mnou stojí už dlouhý roky, takže na vás, na zdraví a na Loaded. Díky.